Se chujem, to je úplně rozběh a teď v prdeli. Hlavně, že má repre věci, děkno. A úplně v hajzlu. Robine, tady ti zasílám videodokument s Bravkem. Víš co, jak tam budeš mít jenom takové kočičky od Jointa, to není ono. Pomolíš. Nakolik se cítíš dneska? Točíme, jo? Furt jsme v live. Furt tady streamuje. Jde to na Atletico.cz, jo? Atletico CZ. Přenos. Hlavní kamera Atletico.cz, vole. Režie? Já mám prdy, kam. No, tady vpravo nám auto. Tady po levici nám autorské práva. Jo. To mi prdělo bych nejde. Tvůj zadek? Jsem dal fotku, takové ještě. Počkej, tak ještě jednou, no. Je tam. Nějaké dupinky mu tam natoč. Dupinky, ne? Ale odsud jde vidět, kam mají do vystřihu někde. Ty vole, to je dupinka. Viktor, jak se cítíš před závodem? Skvěle, jako myslím, že je na formu. Myslím, že to přišlo moc brzo v té sezóně teďka. Paďo, ty? Jaký pocit to byl? Klobouk dolů, ale jako však to... Ne, já nechci jako nic víc, jako? A Martin? Máš na to autorské práva? Nikde to nevyšlo, že jo? To Viktora ještě něco chceš dodat? Takže 11.45 středoevropského času, máme tady Viktora Uhra. A teď nám Viktore řekni, co se nám chtěl sdělit. Jdu srát.